Dudy dadl tady, tudy dá tam, tudy tyto dudy. Dostal jsem strach. A pan režisér Vejdělek, hledáte inspiraci? Tak si to půjčte, já už to čtu po druhý. Stop! To je bez energie. S dovolením. Pardon. No, to je ono. Běhu mnohem lepší. Dobré ráno, soudruzi. Ale to je takový jalový, zkus to ostřejc. A co vymyslím? Dobré ráno, A nechcete to zkusit v obráceně? Chceme. Dobrý. No? Další. Víš, Dášo, já tě asi miluju. Neměla by to hrát nějaká holka. Neměl by to hrát někdo šikovnější. Hele, nechtěli byste z toho Erbena zkusit udělat třeba detektivku? Já si myslím, že animované filmy by měly zůstat animované. Neseš na to moc mladej, Václave. Co se tváříš, Václav, jestli něco snět? No, ale tyhle castingy, to bude moje zkáza. Zkáza, jo? Haló? Počkejte, Václave. Pardon, já bych tady... Pardon. Co tady děláte? Natáčíme film, ale je tu tma. Tak proč to nenatočíte na půdě? Na půdu? V žádném případě! Neexistuje! A co na střeše? No a střeše dobrý. Pane režisére, Václave. Ano. Václave, tohle jste ztratil. Tohle? To není moje. No ale to bych si mohl přečíst. Co? A jo, klidně, mě už je stejně všechno jedno. Co pak? Já nemůžu se na žádnou pořádnou práci. Pašku, podívejte se na mě. Jste mladý, no. Krásný, štíhlej. Vy to dokážete. Mm-hmm. Já vám věřím. Opravdu. Věřím. A děkuju. Děkuju. Já děkuju. Casting na Českého lva za 5 minut ve trojce.